Číslo 890, Slovácký expres, linky R18, společnosti 16 minut. Vlak se jízdu končí. Na nástupišti číslo 3 ukončíte nástup do osobního vlaku číslo 19, 960, linky X6, společnosti. Stanice Praha Smíchov. K nástupišti číslo 3 přijel rychlík číslo 766 Peronka, linky R16, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Opak neviděl, co s tím.
České Budějovice.